Ahoj, já jsem Boban Horan a budeme vám vyprávět o jednom posraném rande. Jo. Na kterém jsem byla já. A jeden úchyl, který se jmenuje MD. Nebudu říkat jméno, můžete tipovat. A vlastně bylo to jenom kvůli tomu, že si tadyhle Bobínek začal s ním psát. A vlastně potom on napsal, dejme tomu tak, když to zaokrouhlím 5 holkám, že se mu líbí, že je sexy, ale do mě se zamiloval. Ale samozřejmě teď vám řekneme 10 pravidel, co dělat proti těm klukům, protože tenhle byl vážně hnusný a vážně se nám nelíbí. Je tlustej, pocenej, brejlatej, 3 věci. My vám řekneme 10 pravidel a na konci vám řekneme náš příběh. Takže první pravidlo. Pište s ním opatrně na Facebooku a jestli chceš mít nějaký falešný rande, tak mu napiš, že ho strašně miluješ. Druhá rada. Když budeš chtít, aby si tam nebyla sama, tak o tom hlavně všem řekni a řekni svým kamarádkám nebo kámošům, aby přišli s tebou, aby vás sledovali. Třetí rada. Když půjdete s kámoškama na to rande, tak nevím. Tak musíte hrát úplný debily. A hlavně to vysvětlit nějakým klukům, aby to vůbec pochopili. Čtvrtá rada. Když budete chtít, aby tam šel s váma kluk, požádáte třeba 2, tak musíte počítat s tím, že tam přijdou třeba 4 nebo 5, i víc, jako se to stalo nám. Pátá rada. Neříkejte o tom babičce. Ani mámě, prosím vás. Šestá rada. A už vůbec ne tatínkovi. Šestá rada, nějak se upravte a buďte taková. A hlavně se mu nekoukejte do očí. Kolik je ta šestá? Sedmá rada. Když s ním už půjdete ven, tak když bude uprostřed cesty lampa, tak se jí co nejvíc vyhněte, protože on pak se na vás začne takhle lepí. A to máš svůj pocit. 8. rada. Myslím si, že je zbytečně připravovat nějaký plán, jako kdo kam se schová, protože je možný, že vám to potom kluci poserou. Hodně možný. Běž, Kamelko. Jo, 9. rada. 9. rada. Řekněte klukům, ať se hlavně schovají do stromu. A když jim budete nějak tomu klukovi volat, tak si hlavně dávejte pozor, kde je. Protože někdy se to stane opravdu nečekaně. A 10. a poslední rada. Tak samozřejmě buďte na sebe opatrný, ale to nejdůležitější. Běžte tam, kde to znáte. A potom mu třeba řekněte, domluvte si s kamarádkou, že vám zavolá jako máma, že někam musíte jít. Třeba na hodinu angličtiny. No a potom řeknete, že jdete do školy, ale hlavně neříkejte, že musíte třeba domů, protože on vás bude chtít doprovodit. To je nejdůležitější. A to je všechno. A my vám možná teďka řekneme ten příběh. Ano. Takže začalo to tím, že jsem si s ním začala psát na Facebooku. Teď se s ním píše celá třída. Jo. Když mi začala psát něco jako ahoj krásko a tedy, tak jsem si představila nějakého krásného blonďáka, jako je třeba Niall Horan. Když jsem se však podívala na jeho fotky, tak jsem se zhrozila. Byl tam tlustej, hnusnej, chlupatej, brejlatej
15letý kluk, který vypadal jako debil. Je to debil. Tak jsem si říkala, že si myslí, že ho udělám prdel a že ho jako zkusím zbavit. Tak jsem mu začala psát. A tak. A tak. A tak. A já Pak to ještě když řeknu takhle, jo. Pak když přišlo do tvýho, aby s ním tady A když jsem šla ven, tak se stáhla. tak se stáhla A kdo by začala si- se s tím psát Bára a Já, šla s tím ven ona. Ano. Byli jsme všichni úplně nervní. A tak Hlavně jo. A jelikož nepřijel autobusem, tak mu Kačka Zubrová, který děkuji, že tam přišla, díky Kači, přišla nepřijel autobusem, tak jsme mu řekli, tak Kačka mu zavolala a řekla, kde je, a on řekl, přijedu na kole. Bára se lekla a sakra, kde je? Teď jsme koukali všude. Teď se takhle postavila směrem k naší předměřické školce a najednou jsem ho tam uviděla. Začal jsem tak viděl na Báru a ta se otočila, viděla ho. A všichni kurňa a rozeběhli se ke škole. A on to viděl a ujel k hale. Tak mu Kačka znovu jako volala a on říká, přijdu ke škole, až tam budeš sama. A Kačka říká, no já tady jsem sama. A on říkal, no tak já za chvíli přijdu. Tak jsme se všichni rozprchli. A Bára pak za ním šla k hale. A pak se, když ho viděla, tak se takhle schovala dolů, aby ho neviděla. A v tu chvilku přišel Bartoš a Bára. Řekl mi, kde ten kokot je. Bartoš. Ten kokot celou halu objel a je na druhé straně. Tak to Bára obešla a šla za ním. A tak spolu šli a my je opatrně sledovali. Hráli jsme s Kačkou kámošky, který vůbec Báru neznají. Nebo znají, ale že jsou to pipiny ze třídy. A tak jsme takhle šli. A pak jsme za chvilku šli, jo. A tak jsme takhle chodili a když šli kolem nás, tak jsem se takhle dala dolů vlasy. A dělala, Kači, kde to tady jako šimrá. A teď přijde babička. Klapka. A v tu chvilku jsme jako zavolali Báře jako kámoška, nebo teda jako maminka, ať jde domů, že jedou pryč, že jde na Ainu a jde do školy. Tak šla na Ainu a za chvilku šla na Ainu a my jí volali, jestli je v pohodě. Tak jsme šli za jí, Šimon se s ní ještě chvilku povídal a pak vypadl. To byl konec naší akce. Takže vám děkujeme, že jste možná viděli naše video až do konce. Omlouvám se za kvalitu, protože je to naše druhý video. Jo, a ještě chci poděkovat Jakubovi Šimunkovi, Kubovi Bartašovi, Michalu Součkovi, Adamu Jiruškovi a Kačce Zubrovi. Fakt díky. Ahoj. Ahoj.